Posloucháte podcast České stavby CZ. Podcast o stavbě, zahradě a bydlení. Dobrý den, vítám vás v zahradním, respektive rostlinném podcastu České stavby CZ. Náš podcast nebude vyložen jen o rostlinách, ale také o houbách, drabém hmyzu a ptácích. Spojuje totiž jedno slovo, mykorhiza. Fenomén symbiozy hub a vyšších rostlin, informační dálnice i funkční potrubí pro přenos látek, a to dokonce s přesahem až do živočišné říše. Vítá vás Petr Pojar. Mikorhiza, fenomén, který ještě neukázal všechno tajemství a trumfy, tak nějak by se dal dnešní podcast nazvat. Že je třeba hledat konkrétní druhy hub pod konkrétními druhy stromů, to ví každý trochu zkušenější houbař. Ostatně se tento fakt odráží i v názvech hub. Hřib dubový, smrkový, křemenáč osikový a podobně. Houbaři nekoukají zdaleka jen pod nohy, ale především okolo sebe a nad sebe. Vlastně jsou jakými si rostlinoznalci. A nutí je k tomu právě houby a rostliny, respektive stromy. Proč tomu tak ale je? Houby žijí s rostlinami v symbioze, které říkáme mykorhiza. A to je pojem, fenomén otřásající poslední dobou světem. Čím hlouběji vědci bádají, tím fantastičtější scénérie se před nimi otevírají. Vůbec ne nepodobné science fiction filmu Avatar a planetě jménem Pandora. Jenže tady jsme na Zemi a v místní realitě. Informační dálnice i funkční potrubí pro přenos látek. To vše najdeme pod slovem mycelium, čili podhoubí. Jde o vlákna hub, která houby kromě jiného využívají právě při symbioze se stromy, ale i jinými vyššími rostlinami, podle definice je mykoryza vzájemným soužitím vyšších rostlin a symbiotických půdních hub a jde o přirozenou součást přírodních ekosystémů. Jakýsi skrytý systém pod našima nohama, který nevidíme. Přitom systém velmi starý. Symbiotické mikorizní houby jsou starobylou skupinou živých organismů, vyskytující se na planetě již více jak 400 milionů let. A právě díky mykoryze houby zřejmě pomohly rostlinám při přechodu z vody na souš. Jakoby je prostě pozvali a dál s nimi žili v míru a vzájemně výhodné spolupráci. V tomto ohledu bychom mohli mi lidé jen závidět, bohužel. Soužití hub z kořeny vyšších rostlin funguje na principu pronikání houbových vláken, buď to do kořenových buněk primární kůry, čemuž říkáme endomikorhiza, anebo pouze do mezibuněčného prostoru a tomu říkáme ektomikorhiza. Ovšem houbové mycelium nikdy nezasahuje do středního válce kořené rostlin. Mikoriza je většinou oboustranně prospěšný vztah, odborně se říká mutualistický. Dochází tedy k rovnovážnému vztahu mezi různými organismy. Při vychýlení rovnováhy by šlo o parazitismus. Mikoriza byla dlouho podceňována. Věci si jí dokonce všimli už v roce 1841, byla ale považována právě za projev parazitismu a jaký to byl omyl. Vědci naopak teprve nedávno dokázali, že zhruba 70 až 90 všech rostlin je mikrohyzních. Neuvěřitelné číslo, že? A vyšší rostliny a houby dovedou spolupracovat a komunikovat neskutečně efektivně. Kdybyste si například přečetli knihu Tajný život stromů od lesníka Petra Volébena, omlouvám se za počeštěné křesní jméno, kvůli německé výslovnosti jsem to tak musel udělat, který zprvu přistupoval k lesu produkčně a až pod tíhou výzkumu přehodnotil svůj přístup, zalepili byste podechu. Zjistily se totiž neuvěřitelné věci o komunikaci mezi stromy, třeba schopnosti si předávat informace o možném nebezpečí, ale i péči o mladé stromky a podobně. A právě mikory za jedním z důležitých aspektů tajného života stromu. Ono jde vlastně o tajný život stromu a hub, který trvá více jak 400 milionů let. Svět stromů, svět lesů, rostliná říše, ale i říše hub s rostlinami související, prostřednictvím mikorhyzy prostě stále překvapuje. Skrz jakési potrubí houbových vláken si stromy předávají kromě důležitých výživných látek, vody a minerálů také důležité informace. Nejde tedy jen o zájemnou výpomoc, symbiozu hub a konkrétní dřeviny z hlediska výměny živin a vody, ale je to složitý systém. A co víc, například ořešák královský vysílá skrze houbové potrubí k okolním rostlinám válečné zprávy bojuje o místo na slunci, o své teritorium. Těmito válečnými zprávami jsou chemické inhibitory růstu. Pod řešákem prostě záhony v zahradě nezakládejte. A raději ani jakkoliv blíže k němu. Mikoriza funguje zjednodušeně řečeno tak, že si mikorizní houby vytváří v půdě hustou síť vláken, která se napojují na koření hostitelských rostlin. Díky tomu rostliny získávají mnohem více živin a vody než rostliny bez mikorizy. Voda je v tomto případě přenosovým médiem. Na oplátku houba dostává uhlíkaté látky z fotosyntézy rostlin, které si nedokáže vzít z půdy. Podhoubí mikorizní hub rozvinuté na kořenovém systému také zvyšuje stabilitu půdy, zabraňuje její erozi a poutá v půdě uhlík. Vlastně jde o obousměrné potrubí, tedy potrubí mezi houbami a stromy. Mnohé houby dokonce nemohou bez tohoto symbiotického vztahu existovat, zatímco rostliny sice ano, ovšem rostou pak pomalu. Rostliny, jejichž kořeny prosperují s podhoubí podzemní sítě mikrohryzních hub, jsou zdravější a vitálnější. Zvyšuje se jejich odolnost vůči patogenům, zasolení, nedostatku vody či stresu z přesazení díky houbám a konkrétně endomikorhýze. Je kořenový systém rostlin bohatý, rozvětvený a obsahuje velké množství drobných kořinků, které rostlinám zajišťují příjem živin a vláhy. Rostliny pak nejenže lépe rostou a snáze odolávají stresům za extrémního počasí, ale také snáze odolají napadení škůci. nadarmo se říká, že co má rostlina nad zemí, má i pod zemí. Tyto rostliny jsou ve všech směrech optimálně vyživované, bohatě kvetou i plodí. Dostatek živin a ideální hospodaření s vodou má pak vliv i na lepší chuťové vlastnosti plodů. A tady se dostáváme k praktickému využití mikoryze v zahradách, jelikož mikorýzní huby prospěšné pro konkrétní druhy rostlin se dokonce i prodávají. Hovoříme o takzvaných mikorizních prostředcích. Mikorizu využijeme při výsadbě rostlin i při jejich ošetřování. Přípravek musí vždy obsahovat konkrétní skupinu hůb vhodnou pro konkrétní rostliny. Houbové kultury lze rozdělit do několika skupin. Jedny jsou určené pro listnáče, jiné pro jehličnany, další pro speciálně tuje, cipřišky, rododendrony, ale i květiny, zeleninu, trávníky. Základem úspěchu je prostě vždy výběr vhodné kultury pro jednotlivé rostliny. A pozor, zásadně nepoužívejte mikorizní kultury k orchidejím. Mikorizní přípravku se přitom nemusíme vůbec bát, protože obsahují přirozeně se vyskytující houby, které nejsou, jak, nejsou toxické a jinak škodlivé pro životní prostředí. Při výsadbě přidáváme mikorizní přípravky v potřebné množství k novému substrátu, čili hmoty uh, smícháváme. Promisíme je a vysadíme poté novou rostlinu. Výborná je taková směs třeba i do kontejnerů, nejen do výsadbových jám nebo na záhony. Ale lze také máčet kořeny do v brostoku s nekorizním přípravkem. Po smíchání přípravku s vodou vznikne jakási kaše a v ní důkladně namáčíme celý kořenový bal. Při výsadech na záhon nasypeme přípravek do výsadního řádku, ale můžeme ho aplikovat i plošně, poté se však musí materiál zapravit do půdy. Důležité je poté na zavlažování po výsevu, protože bez vody prostě houby nemohou žít. Přípravek lze použít i při pikírování zeleniny, přesazování výsevu a výsadbě no mobilních nádob a tak dále. A pozor, mikoryzní přípravek nemá vůbec žádný smysl v horní části nádoby, prostě se houby musí dostat ke kořínkům. Kolem větších rostlin přípravek aplikujeme přímo do půdy, třeba sázecím kolikem uděláme do půdy hluboké zápěchy po obvodu rostliny, do otvorů přípravek aplikujeme, nalejeme respektive a zasypeme zeměnou. A důležité je také vědět, že po aplikaci mykorizního přípravku nesmíme používat minimálně tři týdny fungicidy. A co se týká mykorýzy, i když se to mykorýzy netýká na 100%, máme zde ještě jednu zajímavost byl objeven informační systém, který spustí přivolání dravého hmyzu a ptáků na pomoc, tedy na pomoc stromům. Řekli jsme ji, že díky mikorize si rostliny předávají i informace. Bylo ale objeveno, že si napadené stromy volají na pomoc zdravý hmyz a ptáky. Jde o jakýsi chemický přírodní alarm, ale obrazně lze říci, že stromy prostě mluví, volají o pomoc. Nejznámějším tisňovým signálem v Morzově a besedě je známé SOS, čili tři tečky, tři čárky a tři tečky. Celosvětově se stal standardem v roce 1908, kdy byl schválen státy účastnícími se námořní dopravy. Kdo ale mohl nejen v té době, ale ještě do tušit, že stromy mají právě svůj systém volání o pomoc. A to již hodně dávno vytvořila je evoluce. Stromy prostě mluví prostřednictvím vůní. A svou roli má předávání informací ze stromu na strom právě také mykorhiza. Zjistilo se, že když jsou stromy v lese napadeny housenkami, ale i jinými bíložravci, spustí chemický alarm. Začnou vydávat vůně, které přilákají dravý hmyz a ptáky. Vlastně jim říkají něco ve smyslu, pojďte pomoc, najděte se. Dosud tuto skutečnost prokazovaly pouze laboratorní a nebo zahradní experimenty, nyní však je poprvé potvrdil česko-německý tým vědců v přirozeném prostředí pod vedením Martina Wolfa z Biologického centra Akademie věd České republiky. Experiment probíhal ve 40 metrů vysokých korunách stromů ložního lesa v německém Lipsku. Z německých kolegů se výzkumu zúčastnili výzkumníci z Německého centra pro integrativní výzkum biodiverzity z Univerzity v Věně a Univerzity v Lipsku. A objev byl věci publikován v časopisu Ecology Letters. Chemické volání stromu o pomoc je dokonce natolik účinné, že významně určuje složení hmyzího společenstva v korunovém patře lesa. A praktické využití tohoto úžasného zjištění mohli bychom znalosti v budoucnu využít například pro přirozenou ochranu proti škůdcům zemědělství a lesnictví. Zjistilo se dokonce, že každý druh stromu hovoří skrze svou vlastní směs těkavých organických sloučení. Zvířata se v průběhu evoluce naučila tyto chemické látky rozeznávat a proto třeba listožravý hmyz podle nich hledá své hostitele. Na to však stromy právě také zareagovaly a evoluce vytvořila další fenomén obranu proti bíložravcům. A o ní právě hovoříme. Stromy se tak dovedou účinně bránit, produkují v listech napadených housenkami hořké látky, které hmyzu nechutnají ale zároveň uvolní další chemické látky, kterými barují i ostatní své části, čím zároveň lákají i další živočichy a právě ptáky a dravý hmyz. Ti se naučili rozumět chemickému jazyku stromů stejně tak jako škůdci. Přilétají proto právě k postiženým větvím, aby si pochutnali na listožravých škůdcích. Kromě chemických látek se ale na procesu ochrany podílí také změny v barvě listů, které predátoři také dovedou zaznamenat. A informaci mezi stromy o konkrétním nebezpečí pak přenáší i do jiný, houby, tedy vlastně mikoriza. Čili se před námi otevírá neuvěřitelný systém spolupráce hub, stromů, ale i hmyzu a ptáků, čili živočichů. Děkuji vám za pozornost a na další podcast na téma zahrad a zahradničení se bude těšit Petr Pojar.